dneska máme první den výletu. Pojď blíž. A budeme doufat, že se Kubíkovi bude rozdělat zámek. Kompletně přetavit. Já mám zámek. Já nemám protože zámek. Má řetěz... Počil nikam, nevím ani kam. Tady nám teďka dojela Štivka. No je to teda pěkně blbá kvalita, ale tam vzadu jde pán s kozou. S kozama. Tak Jirka, ten má svůj první talíř, ale Denis, ten už má třetí. A já mám... Tam prostě nenechal ani špetu. Pán říkal, že má vylízaný talíř, tak říkám, jaký talíř takovej pán. Tak, takhle to dopadá po obědě. Škačka má alergii a Aničku bolí v krku. Jirka tady je v tričku. Prohráváš, ne? Denis přemýšlí. Jde smět na horký maliny a bohužel tady ta chata je jaksi zavřená. Tadle to zrovna bude dobrá cesta. Štěvka by chtěla lítat. Dej si Red Bull. A pak se ale, když to přežiješ teda, tak se s ním budeš moc soudit, že mají lživou reklamu a vyhraješ milion. Holky si obrukli plášninkou, zrovna se z toho prší. Vyndáš sběračku, netrefíš se do misky, naleješ to tam. A máš to tam, ukáž. Značenej z té cesty, viď? Já jsem značenej. A potřebuji najít 2 gramy zlata, chci nový hodinky. To není lajno, to je houba. Jo. Že jo. Já bych jela domů.